No, to je skvělý, takže tato stěna mi taky vypr... Veškerý klády. No, no, zvolil jsem si to, to chci takhle, no, tak, tak budu mít, no. Uděláme tady v okno, nebo to? A právě nevím, mi by se líbilo mít tady. A to je welcome back. Welcome back. Když to je blbost, že jo, to mít takhle u těch těch. No, máme tam normální tu. Takže musím tady sejmout nějaký strom. Pod sem strome. Jeden smrčík tady poblíž. Hele, tady je roste nový. Myslíte si, že to to? Myslíte si, že to vyroste? Jakože to udělá... Ty kráso, ta by mi pěkně dala přes držku ta větev. Tankman. Skvěle. Sebrat. Kdyby to takhle šlo i v reálu. Tři klády. Já teď nevím, jestli na to nebudu potřebovat šest klád. Takže myslím, že jsem viděl šest klád. Ne, tři. Jo, počkej. Ne, čtyři. Ne, tři. A já mám čtyři. Ples. Jak žádné zdroje? Wait a minute. Takže je nakládá. OK, dobře. Ah, damn it. Budeme mít to z 50% hotový. Něco se podělalo? Je. Tak čau, hadře. To mě mrzí. Ale pro hadra to může být takový bonus vlastně. Večerní. Vážně? Damn it! Pojď sem. Dobrý. Spadni dolů. Ty kráso, to je dobrá špička, ty. To je dobrá špička. To všechno. Okay. Tak to už by mohlo stačit do toho postavení. Já se asi nepřetěžuju. Co? Ještě jedna? Magár. Jo, není kláda asi jako kláda, to vypadá. Já to tady nechci celý vykácet, já budu kácet tady dole. Tolik klád, ty jo. Já jsem to měl udělat z toho, jsem to měl udělat asi větviček. To je tak brutální tohle. Dochází mi jídlo. Spadni, prosím tě. Co? Spadni. Ty vole, aha. OK. Chtěl si jí, ach, mi pomoh. Rovka, já vím, že středověk byl taky úchylný, no, ale... Ale dobrý, no tak asi se vztahuješ teď k tématu, takže je to v pořádku. Jo, 50% toho. Tak a co ta střecha? Jak to funguje? Ježíš, ty vole, to chce další klády a slámy. Dušková, no tak to asi nedám, ne? Jo, to je dušková, ale s tou slámou. Prkno nemáme, takže to asi jedno. Prkno kláda. Prkno kláda? Prkno kláda. No nepotřebujeme tu duškovou, no. A no, musíme dojít pro slámu, pro hodně slámy. Ty kráso, to ještě bude, jo. To ještě bude, přátelé. Takže jdeme pro slámu. Kolik máme toho sušeňáka ještě? No. Už moc toho nemáme. Ale já tam potom to, no. Já tam potom... dojdu a zkusím... Buď to něco nenápadně čmajznu, jakože fakt jako nenápadně, anebo to ono. Je, ono to je dál, že jo? Ono to není tady. Ono je to prostě dál.
Myslím si, že po těch cestách tady někdo chodí aspoň? Jestli jakože tady k něčemu jsou. Ale tady začíná ten rákos. Tak pojď, hodně rákosu. Dva. Jak tak 50? Nemůže tak moc zatížit, ne? Maybe. Tak něco vyhodíme. Dostal jsem na úroveň přežití. Jo, já jsem se nepodíval ani na ty úrovně, teda abych řekl pravdu. Jo, to jsou ty dovednosti, že jo? Takže máme jedna. Jak to tady funguje? Těžební znalosti, dřevorubec a tady je horník. Dřevorubec, těžební znalosti. Navíc za dovednosti budou těžby. O 30% rychle těžba kopání. No horník ještě úplně nejsem. Dřevorubec. Rychlejší kácení? To by se mi asi hodilo. Zvýšit. Paráda. Teď jsme budem klovit tohle. A máme ještě ten... Nebo prostě to je jenom toto. Tady máme v tom... v přežití máme... Co tady máme? Znalost z přežití. Plus jeden body navíc do dovednosti bodu z přežití. OK. Necitlivost ve vývoji. Další úroveň. O 2 stupně lepší tolerance teploty. To je docela dobrý. Železná játra. Další úroveň. O 15% větší odolnost vůči otravě. No. Já bych jako řekl. Já si dám ten bod navíc asi. Nacházení hub, peří a bylin v průzkumném režimu. Průzkumný režim je ten alt? Maybe. Vrší úroveň o 10% více zdraví. To by se hodilo. Nice. Jdeme rákos ještě. Jdeme rákos. Já myslím, že by se k tomu ta KCDčková hudba hodila. Protože podle mě tady moc soundtracku nebude. I když je, dávali ho tam jako za tu, mě tam mají nějakou tu podporovatelskou edici. Ale můžu si sestavit svůj vlastní playlist z těch středověkých her, co jsem hrál, a zkusit to pustit k tomu, tyjo, myslím si, že by to mohlo být fajn. Ne, že by ten soundtrack byl špatný, ale takovej. Ale ta noční děsivá hudba, oh my god. Sorry. Ty klády tam budou potřeba. Oh, nice. To je jenom kousíček. Myslím, že to spotřebovala ty klády teda. No. To žere docela dostatečně. No. Žádné zdroje, kláda. Kláda hype, to už tady dlouho nebylo. Kláda. Robert kláda. Tak pojď smrčku. Ty, já jsem unavený. Tak jo, tak počkáme chvíli. Nadechneme se. Škoda to sluníčko, není vidět jako sluníčko, ale je to prostě jenom záře. Ale tak to vypadá hezky. Zahlídnu jsem Unity správně? Ty jo, a já jsem se mohl rovnou napít, jsem byl dole. Sakra. Musím udělat ty... Musíme udělat ty... Musíme udělat to vědrou, ty necky.
Doufám, že se z nich budu moc napít teda, no. Snad jo. Padaj. Skvělé. Krásná práce. Seber to. Seber to. Dobrý. Nic, mohl jsem dělat pro tu vodu, no. Blbec, no, nepodíval jsem se. Musím se to hlídat. Water needed, my leash. Drink. Pepsi na to není teda, ale co dá dělat. Doba je zlá. A běžím zase nahoru. Zatím takový dřevorubecký simulátor. Vidíme, jakou nám to dá další kapitolu. Potom se dokončíme baráček. Dům snů. 23 diváků, děkuji moc, že jste tady. Mám z toho velkou radost, vypadá to, že to nepřišlo úplně vníveč. Investice. Tak. Myslím si kladivo, jdem to dodělat. Paráda. A ještě tady ten kousek. Teď dojde sláma. Tada. Jo, ono to chce ještě tady, jo. Dobrý. Ještě z druhé strany. Jsou detaily, no. Já tam dal ty proutěný, sakra. Dimit. Kapitola 2, přeživší. Tak, počkej. Dá se to nějak modifikovat? Vylepšit, opravit, zhoršit? To svítí celý červeně. To asi není úplně dobrý. Stavba? Ne. Opravit, opravit. Vylepšit. To je omítka. Wow. Všechny zdroje. Oh, ok. Jak se dá editovat tam na to? Já jsem tam dal ty proutěný. Sakra. To nechtěl úplně. Jak vypadá to dobře, no, ale... Proutěnou jsem tam dal nechtěl. To asi nějak nesedituju teď. Nebo nevím jak. Režim ničení budovy, no. A to je celý. Sakra. Damn it. I don't know. Oh, wait a minute. Oh, já už tady mám i leháro. A truhlu. A kbelík. Kotel. To byly přesný. No tohle to jsem zvoral, no. Tady jsem udělal tu proutěnou stěnu. Já teď nevím. Jaký mám to? Protože ono to svítí červeně celý. Já se bojím, abych neudělal puf. Dobrý, tak to jde. OK. Co jsem se bál, ty jo. To je dobrý. Ok, zbál bych to neroztřískal celý třeba. Po druhý bych to stavit asi fakt nechtěl. Má tam být. A dřevěná. Zase nemáme zdroje. Je strašný. Koukněte se, jak ten les tady vypadá, ty jo. Taky nebudeme mít co dejchat. Co takhle půjde dál. Klip, klip, klipity klip. Tak polez dolů. Tak, dobrý, pojď smečku. Nice. Kláda. Kláda. A kláda. Ono stačí zatím. Pojďte zásoby. Oh my god. So huge. Co to máme za ty další? Nastražte pasti na králíky. Dřevěný oštěp máme udělat. Máme kamenný nůž, máme udělat. Ulovte divoké zvíře. Přežijte období. No takhle je skvělý. Tak jo, ale tak to už bychom jako mohli teoreticky zvládnout. Tak, dobrý. Už to konečně zadělaný.
Pěkný. Máme truhličku. Který se teda zatím asi dávat nic nemusíme, možná. Pokud to budeme nějak asi přetížený. Tady náš ten. Jitrocel? Jitrocel? Hele, tady nějaký jitrocel, tak máme jitrocel. Maybe it's fine. Manželská postel. A tady je prostě postel. Ale je tady manželská postel, pozor. Hra nám chce něco naznačit. A už asi začíná noc. Dostupné za 26 sekund. Budeme si odpočinout, no. Jitrocel. Dá se to jíst? Co mu dělá jitrocel? Je špatný, ne? Jo, ono to healuje. OK, tak jitrocel si nechám teda. To healuje. Takže to mám přímo před barákem, to je skvělý. To tady všude. To beru. Taky mi sám jitrocel. Otrozone, čau, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme? Vítej na streamu, jitrocel, třezalka, ty krása, tady mám úplný herbář. Před barákem. It's awesome. Dá se tady nějak rozsvítit? Tady bych chtělo udělat nějaký svítidlo. Máme něco, co tam, co bychom mohli jako to ostatní, ale já bych tady to lucernu si můžu udělat, jenomže to je kůže, větev, kládá, vlněné vlákno. To asi fakt nemám teda. Jo, hlavně ta schéma není otevřený ani. Ale můžu zapalit tady to po ohniště a půjdu lehnout už. Dobré ráno, další nový den, ve středověku. Ale jo, je to hezčí jak kadivou jde. No nic, takže máme udělat dřevěný oštěp. A máme, počkej, já bych chtěl, tak nejdřív uděláme tu na ty králíky. Výroba, maybe? Výroba, co tady máme? Jasně, jednoduchá pochodeň, dřevěný oštěp. Dřevěná motika, já jsem tam viděl tu, bych ji docela čapnul. Jednoduchý vak. Ostatní piloty, jo tady pasti, pas na králíky, máme 111 větví, tak to prý zvládnem. Vedá pas na králíky, já bych ti prsknul tamhle do toho lesa někde. Nebo nahoru, tamhle to vypadá víc zalesněně, jdeme nahoru. Jdeme tam pasť na králíky. Bude to být králíčky. Ta. Jste špinavý. No a co? Tak po mně teď žádná nepůjde, no. Jsem špinavý. To bych si měl udělat ty necky. Jde tady pas na králíky. Jo. Yeah. Hezké. Snad o to zavadí. Tak, máme si udělat dřevěný oštěp. Uděláme si dřevěný oštěp. Dřevěný oštěp, kvéčko, blablabla. Dřevěný oštěp. Mám oštěp. Bojte se. Smrdím prej, no. To je jako hodně, no. Musíte dojít umejt. Paraček je tady. Kamenný nůž. Potřebujeme dva kameny nasbírat tady někde. Asi nebude nějaký problém, bych řekl. Tady je to samý šutrák. Tady doufám. Tady kámen? Kámen. Tady je mega kámen. Nás úplně nezvládnem. Nějaký kamínek. Kamínek, halo. Hala, vidím. Jeden. Potřebujeme další kamínek. Tamhle. Tada, super.
škvěčku. A výroba. Kamenný stahovací nůž. Nice. A je to. Ulovte divoké zvíře. No, tak to by mohlo být docela zajímavý. Hele, tamhle vidím ty srnky totiž nahoře. Počkej. Dáme si tab inventář. Já se tady dám ten dřevěný oštěp a zkusím ho sejmout tím oštěpem. Tak pojď. Jseš. To je úplně National Geographic. Než utečeš, potvora. Já se nějak dřepit. Cčko. Ypsilon. Neutíkej. Ne. Zamířit. Ty krásu, ta utekla docela, no. Myslím si, že se trefíme tady odsaď. Zamířit. Ty vole. Ale dostala jí asi. Já jsem viděl, že... Takže to... Kde je můj oštěp? Hej, oštěpe? A tady. Srko, neutíkej. Tohle bude zajímavý, no. Srko, pozor. Pozor, jdeme na to. Semka. Ne, do hajzlu. Vyplašil blbečku. Je ta srnka zase, já ji nevidím vůbec. Jo, ona ještě tam nahoře. To netrefím tady odsaď, jsem blázen. Nejbej se, srnko! Je blbá. Ty kráso, pod ní jsem to trefil. Prčit. Dominiku, děkuji moc za follow, vítej mezi námi, welcome. Ať se ti u nás líbí, no teď musím vyplašit. Můžu si udělat ještě jeden oštěp? Jdeme si ještě jeden rychle a já ji zkusím sejmout tady odsaď. Tak poles. Zamířit, pozor. Ty kráso, zase jí dostala a zase nechcípla. To je potvora. Oštěp číslo jedna. Potvora jedna. To je můj oštěp číslo dvě. Vylez nahoru. Pojď sem, to je to. Kde je? Tak počkej, holka. Tak co, dostala to? To je nějaká jiná zase. No to snad ne. Mě se tady zbíhají srnky na jedno místo. Goddammit. Já mám můj oštěp. Oštěpe? Hele, tady dole. Zase další. Kde je můj oštěp? Víte někde můj oštěp? Nevidím. Dřevěný oštěp. Tady na mě svítí jeden. Kde je ten druhý? Hele. To žádnou netrefím, to je strašný. Do prčic. Kde je ten druhý? Cože, on je až tamhle, jo? Co se stalo? Mě ho ta semka ukradla, ne? Že právě až tamhle nahoře. Holy shit. Nazdar oštěpe. Si prolí docela daleko teda. Já nevím, já to nesejmu takhle tady. To nedám. Tak už lehni. Ty vole vedle. Tak ta letěla hodně. Sakra. God damn it. Jeden. Kde je můj oštěp? Vzal mi oštěp. Srnka. What are you waiting for?
Srnka? Srnka! Otvora jedna. Goddammit. Dobrý. Ty krásu, tolik krve. Děti, zavřete oči. Oh my god. Takže nakonec se vyhrály moje šípy, ale to, ty vole, já mám hlad, ale hodně velký hlad. Rychle, děti, já umřu. Musíme se najíst. Nějakou bulku tady máme. Ty jo, dobrý. Oh, OK. Další jítro, co? Já jsem chtěl teda najít svoje oštěpy. Ještě. My tady máme oštěpy. Tady poště. Asi se rozbili, ne? Oni když se hází, tak... Asi se spíš rozbili, no. Bych řekl. Asi určitě. Já tak smrdím, že mě možná ty srnky... Ale to by mělo být naopak, ne? Počkej. Nezvej, pšt. OK, it's fine. Docela krvák, no. Docela krvák. Cáky debilní oštěp. Tak, we are here. No a co teď mám jako dělat s tou... Dá se tam něco to? Technologie. Lovecká chata. Počkej. Dá se tady něco dělat s tímto? Texaský masakrum motorovou pilou. Určitě zdrojů dřevní dílna. Já bych to, no, jestli tady není nějaký. Co se s ním dá dělat? No je to prostě raw maso. It's fucking raw. Hlavní zdroj potravy. Dá se jíst i syrové, obnovuje malé množství jídla, ale může způsobit otravu, lze ho sbírat. No a je tady někde napsáno, tady si ho můžu hodit do toho kotle, nebo jestli to mám dát na nějaký horký kámen tady, nebo... Trpělivost, diplomat, necit. Počkej. A já myslím, že se dalo tady nějak to, ne? Tyva, ta židle, jak mě vrže, to je strašný. Výroba? To byl bosné. Jednoduchý vák. Ale můžu udělat z kůže vak. Musí udělat váček. Nábytek, cesta, osvětlení pasti, ohniště, ploty, nábytek. Kotel, uvařit. Maso ve šťávě, to jako to je všechno, jo? A já mám všechno zamčený. Technologie schéma není odemčeno. Mám přežít období. Prostě tohleto období, až dojede, tak ho mám prostě přežít. No ale co s tím masem? Kdybych ho chtěl vysušit, tak ho musím dát přece na nějakou tu, ne? Na nějakou, jak to říct hezky, sušičku. Jsou tady ploty. Jsou taky zamčený. Je tady to ohniště. Možná, že když to plesknu na to ohniště, no to nejde přece. Pas na ptáky. Je taky zamčený. Jmenuji tuto. Jsou tady ty necky, na dostatek zdrojů. Prknu. Na necky potřebuji prknu. Možná budou mít to. Ve vesnici budou mít možná nějaký to. Hele, počkej. Můžu tam zapálit. A dám tady uvařit. Aha. Oh, pečené maso. Nice. Jo. Gordon Ramsay by měl radost. Já yeah, masíčko. Oh yeah, give me that. Delicious. To jsem mohl udělat vevnitř, podle mě.
Paráda. Pečené maso. Vyrobený zdroj potravy obnovuje větší množství jídla než syrové maso. Lze ho upéct na ohni nebo roštu ze syrového masa. Plus 6 jídlo. Ty krása. Awesome. Jedu do města, jdu sehnat ty prkna nějaký. Tak jsem mohl taky jako udělat sám, ale možná zkusíme něco vytradit. Od místních domorodců. Já ale smrdím, co? Můžu se nějak jako, třeba jo, ty necky, no, jako... Možná tam někdo má necky, takže se opla... Jo, někdo je tam měl, ale... Nebo ukrást, já jsem viděl, no. Já už jsem čmajznul to. Levitate tráva. Hele, tahle tráva mi něco připomíná. Tahle tráva mi něco připomíná. A tady byly necky, hele. No, a nic. Nechci použít necky. Mně se tady líbí ta motička. Pověz dynastie minus 100. Aha! Tak to jsem si asi neudělal úplně dobrý to. Můžu vrátit, myslíte si... Sakra. Tyhle tady je key. To jsem si asi neudělal úplně dobrý to. Hele, on tam má to. On tam má další to quest. Tak já to za ním rovnou zajdu. Počká, se potřebuji napít, ale. Ježiši, tady se to nedá proběhnout, že oni to tady mají celý oplocený. To jsou rebelanti. Jen ti ale nikdo nesmí vidět? Nikdo viděl, takže on mě viděl, takže mi to ubralo tu jo. Jsem nevěděl. Hrba se docela často opakuje, no. Drink. Mám z něho úplnou žízeň teda, jo. Tap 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 tam padam padapam tam tadam tam tadam. Plná hrdla křičelo. Dobrý. A je tady někdo? A tohle uvidí někdo? Tam je jenom větev, tyvo. Kde je ten typoň? Tamhle. To je dobrý, že to takhle ukazuje. Doufám, že tam nechrápe. Bude to vnitř. Haló? A dobrý pán. Rád vidím, že se zabydluješ, chlapče. Jak se k tobě v poslední době chová život? A kde to? Mám svůj vlastní dům, neladovím a lidé se mnou začínají mluvit čím dál tím víc. To je dobře, slyšel jsem, že jsi se nedávno naučil lovit. Udělal jsem to. V lesích je spousta zvěře. Je to problém? Ne, naopak, nemáme tady žádné hloupé zákony, které by upřednostovaly šlechtice a mohl bys mi udělat laskavost a získat tak nějaké zboží. Poslouchám. Jeden tvůj kolega lovec jmenuje se Sambor. Žije v chatě na vlastní pěst. Nemá mě moc rád a je samotář. Ale při své poslední návštěvě v hospodě neutrousil pár poznámek o smečkách vlků, které by se mohly stát problémem. Zjisti, co ví, a já tě odměním. Dobře, zkusím s ním promluvit. Kdeže je? Ten quest by měl být tady někde vidět, ne? Deníček. Tak, tady je ten příběh. Papapa, promluvte se Samborem. Tata usadil hezky, život je dobrý, půda je bohatá a úrodná, možná je čas dneska promluvit s ním o mé budoucnosti tady. Možná má pro mě nějakou práci, můj první úkol... Záležitost s těmi vlky se dá zbyt vážně. Jo, no, tak zvířata nejsou žádná. Sledovat úkol. Já si můžu dát sledovat úkol. Promluvte se Samborem. Ale kde je Sambor? Tady určitě ne. Nebo? Ne, Sambor. Měl by být Sambor. Někde na mapě určitě. Že by tady? Tohle by mohl být Sambor, ne? Říkal, že to bude někde.
když tady, jo, tady je můj, tohle je můj barák. Jasný, tohle je můj barák. Ten bude asi až někde tamhle, jo. Myslíte si, že tam bude? Myslíte si, že to je on? Procházka? No. Pohyb po mapě, nastavit tady, já bych zkusil, no. Já si myslím, že to je on. Myslím, že tady tudy je přes ten most, že jo, potom doprava. Oh, procházka. No to je úžasné. Jdeme na procházku, přátelé. Ta trochu mlhovina, ale jinak v pohodě. Jo, byl to dobrý baj, mně se to fakt líbí. To mě to baví. Tak je to dobrý. Možná mě to dneska i trochu uklidňuje. My chceme na to Borovo, že jo? Tak můžeme to jako vzít sklidně jako skrz, jo? To asi není. To asi není problém. A ta cestička by mohla být fajn. Už tady na nějaký rozcestí, že bychom tady šli. OK. Budeme to brát skrz, já si to projdu pěkně po cestičce, když už je tady někdo udělal. Bydlí. Já jsem koukal, že vývojáři na téma dynasty toho mají víc, to jo. Farmer dynasty a takovýhle věci. Ale tohle je od nějakého jednotného studia, teda. Nebo těch, co dělali tam ty verze. To je pěkně po cestičce. Bych chtěl dorazit na nějakou křižovatku za chvíli. Nevím, když tady jsme my. Pa, já jsem se nevzal žádný pochodeň teda, no, tak doufám, že to nějak vládnem. Přežijeme období a splněli jsme úkol. Hele, tady je taky most. Goddammit. Se dá přejít i z té druhé strany. Tady, a myslím, že tady tu je, to nevadí. A teď doleva a nahoru po cestě. Tohle jsou taky takový ETS, jenom středověký, no, poslech. Šibiripapapa, šibiripapapa. Mlhat, jo. Krásný počasí bylo. Bobule, bobule. Máchnout. Je to taková čilovačka. Ale dobrá čilovačka. Moc hezký dojem. Ne tak hezký jako KCDčko, ale je to hezký. To někdo probořil. A tady někdo hapnul, lulu. Ups. Šta, jak je daleko? Ještě kousek. Jsme ho nikde nepřešli, ty. Dítě, to tady samej blbej strom. Hele, už jsme tady, už ho vidím. Jak se tady prochází týpeček. Dobrej. Lovec. Samotář. Má stejnou chatku jako my. Kde jste, pane? Kam odešel? Tamhle. On je do lesa, blbec. Zrovna. Stůj! Osoba! Osoba! Stůjte, pane. Tak. Kdo jsi? A co chceš? Jsem Racimír. Lordanův synovec.
Slyšel jsem, že máš obavy ohledně vlků. Jsem Radzimir, přítel Castellana. On chce... Lordan, byl to skvělý člověk. Je škoda, že jsme ho ztratili. Jestli si jen z poloviny takový muž, jako byl on, možná by si vstal za můj čas. Tak o co jde? Takže k těm vlkům. Existují dvě smečky, které se příliš rychle nerozrostly. Rozrostly. Jedna překročila pláně mezi hornící a gostoví. Je jen otázka času. Kdy budou uní gostoví okusovat schnilé maso? Anonyme, děkuju moc za hosta. Ta druhá se skromažďuje kolem jezera na jihu. Vsadím se, že brzy začnou chodit do vesnice. Máme zabít? Zabít smečku? Na to bychom potřebovali velkou loveckou výpravu a taky... I tak bychom ztratili spoustu dobrých mužů. Ne, ale vesničané by měli být varováni a připraveni. Jistě, postarám se, aby byli připraveni. Promluvte si, ty vás máme zase zpátky, ty vole, jenom kvůli tomuhle, já myslím, že jako to. Doufám, že se nám aspoň dobře odmění. Rebelant, už se stmívá. God damn it. Jak se mláš, Anonyme? Jde to? Tak to jsem rád, že to aspoň jde. Děkuju za hostíka. Děkuju. Tak zase zpátky, jo. Nějaký teleport point tady? Ne? To je strašný. Já můžu si odepnout ten point, že jo, tady. Odebrat. To by se dalo projít tady tudy, takže rovnou přejdeme tam jenom tutu a přeskočíme to. Tohle už se stmívá. A já mám hlad. Inventář. Pa, my chceme pečené maso. Oh God. To si děláš srandu, fakt jenom šestku, jo? No tak to je teda... The fuck? To je ta ovesná bulka dává 45, jako jo? Jenom ta blbá bulka dává víc, jak to maso pečený. Tady má jedničku. Ty kráso, to je fakt skvělý, jo? To teda nic moc. Začátek je vždycky těžký, jo. Myslím, že kazerečková hudba by k tomu šla. Velmi dobře. Musíme zase někdy zahrát i ten endzone, jenže ten tady moc zase tak velkou sledovanost neměl. I když jak mi to přišlo, mi to fajn. Mě zabavilo totiž víc jak Banished. Jak je tam ta radioaktivita a to, a to bylo jako dobrý. I ta hudba byla skvělá. Streamovat. Být stále online. Pa. 21:53, za 7 minut si uděláme takovou drobnou přestávečku, která už jsem ji měl dávno mít, ve 21:30, nejlépe, aby jsme ten stream nějak rozdělili na půl. Ale tak ono je to vlastně jedno, kdy to udělám. Jenom tady doběhnu zatím tím. 115 hodin, to jde. Gostovia, takže tudy. Pa.
tak to stačí na ten, ne? To stačí na, na Aphelite. No fajn. Pojď, pojď, pojď. A kolikže máš follow? Se můžu vlastně podívat, veď? No, 1607. To je skvělý. No tak to byste u nás měl dostat, že jo, webko. No. Pum, máš webko? Streamer? Dobrý, tisícovka. Nice. Very nice, very nice. Zvedím tu pochodeň. To je tu, co jsem čmajznul. To tady u nás dostávají lidi, co nemají to. Co nemají třeba partnerství, víš, a nemají ten badge, tak to, tohle beru jako náhradu. Všech VIPčkařek máme docela dost, no, aby jsme si odemkli další sloty. Mohu dávat víc dalších VIPčkařek, tak potřebuju něco, nevím kolik tam potřebuju, něčeho dosáhnout. Ty máš partnerák s YouTubem, ty vole. Ticho. Kde je ten... Uni. Se zrovna stmívá a... Olga tamhle leží. Kde ten Uni? Já jsem někde přešel, že jo? Měl být tady někde v tom baráku právě. Úroveň výdrže je příliš nízká. Jo, takhle mě to ubírá výdrž, jo. To je ale blbost. Kde je ten? Já se kouknu na mapu, to bude asi jednodušší. Bude někde tady vzadu. Asi bych řekl. Bude tady vzadu někde. Tamhle vzadu? Týnka 137, děkuji moc za flow, víte mezi námi. Welcome. Ať se ti u nás líbí. Dobrý večer, pane. Dobrý večer. Dobrý večer, oh, si ty dneska vám to sluší. Čau, měj se hezky. Jo, on je tady v té krčmě, nebo co to je. Put the gate. Dobrý pane. Tak co říkal Sambor? Je to samotář, který číhá v lese, ale zná zdejší situaci a věří, že ghostově i denice budou muset brzy čelit útokům vlků. Bál jsem se, že to bude něco takového. Tady je tvoje první odměna. Laskavost za poslední výběr daní, který Sambor skutečně splnil. Co budeš dělat? Postarám se tady v Ghostově o obranu, ale potřebuji, aby ses ujistil, že je denica taky připravená. Jdi tam a přesvědč Dagoberta, aby postavil palisády. Bude připravený na všechno, to slibuji. To je super. Jsem rád, že ty... Já myslím, že ty dveře tady udělali takovýmhle stylem. Aby se asi vyhnuli tomu.